to malinko a jsme tu u další party. Ale chlapci mě tady nechali auto, ve kterým se nějakou tu chvilku honili. A jdeme udělat quest pro Lukaska. Aby odsud co nejrychleji zmizelo. A proč jste se ho nezbavili sami? No proč? Ale dohodil jsem jim fušku, měla to být tutovka. Ale nějak to nešlo. Byli malinko naštvaný, tak mi to tady nechali. Co za to? Moderný německý sport. Tak to za to riziko stojí. Jdu do toho, co mám udělat? Riziko stojí. Jdu do toho. Hej, jinak ten sporták stojí za tebou. Je to jednoduché. Až ní ne. Zní to jednoduše. Odvez tohle auto na útesy za městem a schoď ho do moře. Pohoda. Pohoda. Jenže když tě uviděj pohodové, okay. Seš průsem. Musíš je setřást. Okej. Okay. Musíš jich setřást. Okej, okay, zabiju je. Neba? Mariany burnout. Maké, Luki! No, to vole, na tutovku se seberou tak dlouho kraxnu. Omg. Riadne debilní lidé. No nejdu fižděl proti mě. Aha, dobré, nejdu. Už jsem si myslel, že jo. Raz se mi stalo, že prostě ani fižděli tu neboli nikdy prostě. Jako jsem šel. Ty vole, ztráta výkonu do kopce, šrote makej. You're real light, had a rain. Oh my gosh, máme dal makej, šrotko. Nenuť mě podradit. Ty jsi to chtěl? Oh, drifting. Och. Jdeme zkusit otočku. Rozfizuje oproti. Oče. No, ještě tenhle bol. No, jasně. Ještě mě zblokuj, ty demente. Ty vole, šupnu tam cez jednu rychlost a nejde to ani cez dve. Tak nech se už rozhodně. Ježíš, to je idiot, ten fízlo. On mi narazil auto. Tam je tam neutrál. Auto samo pěkně zjede. What? Jsem se chtěl zleknout. Ono mi tam dalo aj... Kde je to druhé ZAV? Dalo mi. Vrace Glukasa, ok. A tady je ZAV. Jdu na černou teraz. Aspoň mi zařídili odvoz. No teraz nevím, či fízli po mně nepojdu. V podozrivom autě budu muset počkat. OK, to už jdeme naspäť Lukasovi. Pak pro supermašinku Celeste Margo E500 a potom dostali Jiřího Baru. A potom bude další mise, ani nevím jaká, volební kampaň asi. Asi volební kampaň se mi zdá. Jo, volební kampaň. Blum.
Čo z toho vyjde asi? Celkem dobre jede. Pretože to takový starý šunt. Celkem dobre jede. Oh nice. Otoč se, vole. Á, to už dodej do pěšky. Nevá. makej. odvoz, odvoz, Luky. Mal si mi zavolat taxík. no aj bránu zatvoril, už hustý chlapík. Au, ešte mňa aj zrazí auto, vole. Á, môj Tomík, je Tomík, naval Tomík. Ja ti tu nechám loparu, aby si si chtěl obrániť. Ok, to hledáme takhle. Luky, čus, boli. No, dobře. Kde je ta slíbená německá nádhera? Ten chlátek si tady pro něj před chvilkou byl a odjel. Ale říkal, že si zajde na večeři do Roy's Grillu. Je to v downtownu, kousek od Pepeho restaurace. Když si pospíšíš, ještě tam to auto najdeš. Co se to děje? Snad nechceš dneska okrát zákazník. Tohle je výjimka. Dluží mi spoustu peněz. Když mi platí, platí za předminulou zakázku. Přitom ale dělá buchy, jaký není nobl pán. Tímhle mi tak hleda splatí dluh a já ho splatím tobě. Ale teď už radši. Teď radši jeď. Tak čus. Díky, sluky. Já si zaberu svého burnauta. Burnauta. Krátku jednotku má, ale dobrá mašinka, no. Uvaj, 105 vytiahnem na dvojku. Trojka potom dáva do 105, top speed asi, 106, 106 asi. Toto avčičko až. Uvaj, električku predbehnúť. Krytie pred tým Magorom. Keď to by bolo. Naval Colta. Naval Colta. A jedem. Asi mu už nesplatí za tie predminulé zakázky Lukinkovi. Au, som moc nevyřešil. Mal som myslieť sa aj cez... No, to už je jedno. Tady to je moja obľúbená cesta. Pekne, pekné rovinka môžu vyondiať z toho auta maximum. Tohle auto je dosť také, že nízko položené, čiže si musím dávať pozor na obrubníky. Ideme skúsiť, čo to vytiahne. Už to destopade. To pade. Nice, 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 nice. 106, 106. Vytiahlo to 106, dobrá. To len na takom krátkom úseku. Ešte ten fizzle mne stihl. What? Na nejakej vytrvalej. Vytrvalých fizzlov tu máme. A žikať môžeš. Ježiš, to je idiot. Takýchto dementov mám najradšej. Ten
Fiesel, keby ma ostatní neblokovali tam, tak už som trikrát v sade Rimbaru. Ešte aj ty ma blokuj, retard. Ja to vidím na pátrání. Ani ne. To mne už je jedno. Že mne nevydebil. Tož, ešte odstraním pár aut. O, čiže nepotrebujeme Silvel, Fletcher, toto. A ja sa teším o ďalší party. Zatím zdar.